Мне это шпанье, это пока я твои мне это пыль. Пошел на арену. Слушай, с вами там бы бед и хало. Я вот так там раз. Не такой шваб, это он. А она хотела, она могла сама поцелить. Где мази? Ого, мама, как ухудила. Ale dělej, nebo jí za chvilku mám. Mám, můžeš. Kde jsi vzala? Ježišmarja, chceš jí taky? Ne. Dobře, toto vám popíšu jako tmavý flek. Víš, Druxa. Máš cigarety, víš? A proto mě řekneš? Protože nechci. Nechceš? No. Já se zachotím i vajzlem. My nekouříme. Teďka nekouříte. No tak já nemůžu, abych se neposrala. Žárka nekouří, když někdo jiný nekouří. No moje maminka si myslela, že jedině tady hrozí nějaká na nějaký škůce. Rozhodně si nemyslela, že mi tady stvrznou játky. Jsme tady mnohý, to už já jsem prostě vejít nemůžu. A víte, na co jsem přišel? Na šlupky známka.